Čus, já jsem Šubrýka a dneska do Šubrýku z dalšího Magicraftu s Maky. Čusík. Dneska lidi, tak nějak bychom chtěli pokročit v dalších zase questech, ale tak nějak jsme si říkali, že co bychom dneska mohli dělat. No ale jelikož se v budoucna budeme chtít dostat do vesmíru, protože tady taky je zase nějaký quest ohledně toho, že tady se můžete dostat do vesmíru, Space Exploration se to jmenuje, a je to vlastně úplně totálně nějaký jako jiný mod na to lítání do vesmíru, takže jsem na to celkem zvědavej, tak na to budeme potřebovat nějaký stroje. A bohužel tady máme úplně totálně celou kapitolu o tom, jak musíme dělat nějaký stroje a takhle. A no, bude to hodně celkem jako docela podle mě těžký, takže musíme tohleto udělat, abychom se mohli posunout trošičku dál. No, jednoduše, takže budeme dneska dělat nějaký zase stroje a Maky teďko dole, myslím, že schání zrovna knížku, protože na začátek si musíme dořít nějakou knížku, viď? Jo, máš ji tady. Jo, je tam? Jo, jsou tam čtyři, já jsem tam právě dával ještě papír. Okay. No, tak no. Tak jo, tak já tam hodím nějaký tady, že Wizards Handbook a takový ty věci, co jsme teďko tady dělali, protože momentálně to teda fakt jako potřebovat zatím nebudem, jenom musíme udělat ten, jak se mu jmenuje, lever. Takže máme tady někde, jo, mám vypálený stůl, máme jeden, děkuji, já. Tady střílím, to jsem nechtěl. Jenom jeden stone bych potřeboval, děkuju, a jednu tyčku. Aha, my sticky asi evidentně Maky nemáme, co? Sticky? No. Klasický? No, tam jsou training sticky, já to nepotřebuju. Nevadí, a tak já si vezmu tady nějaký... A proč se nevytvoříš, já je mám jako u sebe, mě to nevadí. Dobrý, ale... já už jsem to udělal. Sticky jsou strašně těžký na vytvoření. No já vím, ale jsem to nechtěl dělat. Chápeš mě? Ne. Počkej, já jsem demen, já tam mám knížku. Dobře, stone, tak... Počkej, Makino, jak se dělá lever? Ježmara, co děláš ty? Jak se dělá lever, sakra? Neříkej mi, že na to je cobblestone boha. Jo. Já tam dávám main klasický stone, nefunguje to. No, je cobblestone. Aha. Dobře, tak chybička se vloudila, nikdo nic neviděl. Lidi, a tady vidíte, když někdo hraje Minecraft až moc často. Jo. Že už ani neví základní věci. Jo, takhle to dopadá, přesně tak, nehrajte Minecraft to stolik. Dobrý, mám teda inženýrský manuál. Manuál na inženýrování, nebo já nevím, na co to všechno je. No, inženýrování. Ano, přesně tak. A tady se nám to teda odemklo. Vidíte, že máme spoustu nových věcí odemčených. A třeba i například jakože i zbraně a takhle, tady třeba chemical thrower nějaký nebo i railgun, revolver, vypadá to fakt dobře. Nicméně nám se teda odemknul nějaký železný štít. No, teď já ho mám, já ho přece používám. A jo. Já jsem ho předtím dostala. O, super, tak proto se mi to odemklo, tak to je paráda. Tak to máme, takže rovnou to a co z toho dostanu? Magenta red tube, aha, to je pro ty krysy. Čuž, já jsem dostala tohleto. Tě můžou procházet krysy. Pustí, já jsem dostala, nevím, co je tohle. Dobře. Mob imprisoned tool? Hele, nevím. Počkej, ale tohle jsme někde už taky měli. Co myslíš? Tohle. Jo. To je v questech a já vím, že jsme to pokladili a pak jsme to nemohli zničit, nebo něco takovýho. Jasný, to je ten, jak tomu říká? No, nevím. Chápeme se, víte, co to reálně je, to nevím to řešit. Nicméně, co tady teda máme všechno dát? To tady vypadá, že mám tady teda jakoby spíš ta questlina se bude rozšířovat tady jako dál na nějaký tady tyto dynamo a takhle, to jsme taky vím, že dělali v minulý sérii. Ale teď na to, jak na to koukám, tak mám tady v té questlině asi teda ty stroje přímo dělat nebudem. Koukám, že Industrial Foraging Manual, tak to musíme udělat teda další ještě knížku. A na to potřebuju papír a klasický dřevo nějaký. Papír tam máš. Ok, tak já udělám ještě tohleto. Jo, a já udělám zase takovou tu, nevím co to je, ten hammer udělám. To je taky jednoduchý. Hammer? Hammer. To potřebuješ jenom sticky, iron, string a to je vše. Ok. Ale samozřejmě já sticky nemám, že jo? Já tě dám. Ne, dobrý, už mám. Dobře, tak nic. Ok, takže tohle teda mám taky vytvořený, no ale tady v tomhle tom asi teda se začneme nějak tady začneme dělat nějaký další věci, když koukám, že block breaker, tree fluid extractor, lava fabrikátor,
Kurňa lidi, ani tohle to možná ani nepotřebujeme, tak WTF, co přesně potřebujeme? Jakou questlineu máme začít? Sapy Beginnings, to taky ne. Tak tohleto? Jo, to bude ono, Redstone Furnace a takhle, jasně. Jo, já teďka taky na to koukám. Steam Dynamo, tím musíme začít. Takže potřebujeme Copper Gear. Copper Gear se dělá ze 4 koprů. A máme Silver? Určitě. Já myslím, že jo. A hlavně potřebujeme... Dva. Určitě máme, no. Máme jenom dva. Ups. Ale máme Copper. Myslím si, že asi po těch nevím kolika dílech, co máme natočený, tak asi budeme muset začít těžit. Vypadá to na to, že bychom asi měli Copper možná... nemáme. No, tak to jsme pěkně vřiti teda, jako abych se přiznal. Copper nemám. Jako vypadá to na to, že budem asi fakt potřebovat jít momentálně něco natěžit. To si děláš legraci ze mě, ne? Očividně. Jakože vlastně po 40 dílech, že? No, no. Bože to tak. Můj. Hele, tak ano, tak dobře. Tak to bychom třeba mohli dělat příště. Nebo si to uděláme když tak v offscreenu. Ale já se spíš kouknu, co bychom teda mohli spíš tady z těch questů, co tady teďko máme. Co bychom z toho mohli ještě vycraftit? Třeba například právě nějakou tu zbraň, třeba ta by mě třeba reálně zajímala. Máme teda začít tím, třeba ten railgun, to bych jako třeba chtěl. Musíme ale nejdřív vytvořit revolver. Revolver se dělá z dvou ironů. Potřebujeme revolver drum, což je jako by takový ta hlavní součást, do čeho dáváte náboje. Tam potřebuji steel ingot. A steel ingot se sakra, ježiš má ne, Tinker's Construct, Maki máme tu pec? Ne. Ne, lidi, už je to tady. Už je to tady, začíná tady taková ta technická věc, všechno, ale je. Nechceš mi říct, že dneska budeme dělat teda Tinker's Construct? Očividně jo, já si jdu udělat pořádnou pickaxe. A dobře. A nazveme ho... Smeltery Control, tady tím to začíná. Jak to nazveš? Nevím, přemýšlím. No, musíme si vytvořit lidi grout. Grout se vytvoří pomocí kleje, sandu a sandstone, nebo z gravelu, jasně. Fuuu, tak na tohoto jsme se lidi dneska vůbec teda jakože abych se přiznal nepřipravovali, takže tohoto bude celkem zajímavý. Máme písek, ten je v pohodě, ten si tady nechám. Potřebujeme... Udělat někde džuznu, kde budeme kopat. Tak to můžeš udělat, jestli chceš. A jo, tak já si vytvořím rovnou i ty žebříky. Ok, tak já mezi tím udělám aspoň teda ten grout, jo. Gravel mám taky a potřebuji ještě clay. Máme clay maky někde? Pár těch jsem dala sem do téhletý horní čestky a myslím, že máme v... Počkej, ty chceš clay jako clay. No. Ten jsme vypalovali teďka minulý díl. Já jsem si to myslel. Ale koukni se třeba do tamhletý zadní čestky. Jakože myslím nahoře, do zadní čestky, ne čestky. Furnejsky, tak tam možná ještě bude. Musíš nahoru, jo? Já si právě říkám, do jaký furnejsky. To pochopil. Ok. Kouknu se na to v rychlosti. Mám tady by the way toho, máme tady... Já ho slyším, no. No, 22 terakota, Maki. 22 co? Terakota. A to je. To je ten vypalenej klej. Tak já jdu sehnat klej, lidi. Tak jo, lidi, udělal jsem si momentálně teda ten grout. Mám toho 40, což je celkem docela dost. A z tohohle, vlastně když tohoto vypálím, tak by se z toho mělo stát teda ty sírovaný briky, by se z toho měly stát, jo. Takže já to tady instantně teda hodím do tý Midnight Furnensky, která doufejme teda snad bude celkem rychlá. Jinak přemýšlím nad tím, že z toho Between Landu jsme si tehdy přitáhli nějakou tu dvojitou furnensku, ale vůbec reálně nevím, kam jsme ji dali, no, takže to asi používat teďko nebudem, no. Nicméně, sír briku momentálně teda budeme potřebovat kolik, já vím, že toho bude fakt jako asi potřeba hodně. Teď mám teda smeltery controller, takže se koukneme, co teda všechno potřebujeme. Smeltery controller na to je 2, 4, 6, 8. Takže, ok, 8 zatím. Pak tady potřebujeme 32 sírovaných briků ještě. Na to potřebujeme, na každý potřebujeme 4. Ježišmarja, no tak to už začíná být teda, že už mi z toho začíná bolet hlava. Seared tank, dalších 8, takže minimálně 16. Dalších 6, takže 22. Dobře, Seed Faucet, takže to je 25 a tady máme, ježiš má 7,
Ježišmarja, takže 32 už, casting basin, dalších 7. Ježišmarja, no tak pěkně no. Takže nějakých, no počkej, to fakt bude asi tak instantně, jakože kolik jsem tam teďko toho dal, toho groutu, tak tolik asi cca budeme potřebovat. Já ho tam dal 40, že jo. Teda pokud nepočítám samozřejmě těch 32 sírovaných bryků, že jo. No tak dobře no, tak já to tady teda nechám asi momentáčko dělat, nebo začnu asi momentáčko teda craftit asi nějaký ty věci. Jakože kontroler, první věc máme hotovou. Kam aký dáme tu potom tu rozdu pec? Dolů? Asi jo. Tady jakoby máme v podstatě takový jedno místo vedle toho enchantiáku. Mhm. To by šlo, viď? Jo, jo. Já bych to tady teda mohl instantně teda vykopat. Jo. Yeah. Aha, to je ten můj giant pickaxe, že já jsem instantně vykopal jeden blok a on mi to vykopalo celý čtverec o 4x4, víš? To je dobrý, ne? To je docela fajn, no ale nepočítal jsem s tím. No, chápem se. Jo, jo. Takhle, jo. A dokonce nějaký orečka jsem tady našel, hustý, bych nečekal. OK, tak aspoň ty orečka takhle můžeme vykopat. OK, takže takhle to teda mám, akorát já to tady budu muset teda dáťko zakopat, protože takhle se mi to teda fakt nelíbí. No tak to bych měl teda snad vykopaný, tak jenom doufám, že to takhle bude stačit, tak jak jsem to momentálně před chvilkou teda udělal, hned vám to ukážu, jenom já si teďko tady vezmu Hydra Chop, děkuji. Dalších 13 sírovaných bryků, dobře, takže tohoto máme teda hotový, tak já teda udělám, co udělám přesně, mám tady teda casting table, ten budem potřebovat na 100%, jak mám tady teda koukám, že strašně moc toho koblu. Já to zatím momentáčko teda asi dám momentáčko tady jen vedle toho, protože zatím teda jako nevím, jak se to tady jistě teda uspořádá, zatím to tady takhle necháme, protože já to budu asi stavit tady teda v tomhletom poli. Šup, vypadni, tak, kolik mi jich zbývá, 6 jich ještě mám. Z toho můžu teda udělat aspoň ten faucet, ten můžu třeba dát sem, díky to asi jedno. Co nám ještě zbývá, kouknu se v rychlosti, tady. Tak, basin, na to potřebuju 7, na to potřebuju 6, to je ten drain, já nevím, k čemu ten drain vůbec funguje. Jo, a potřebuju teda nějaký sklo jedno, což bychom tady teda snad měli mít nějaký, aspoň teda jo, tady máme černý vypálený sklo, tak to bude snad podle mě stačit. Pro další zase, co tam máme teda vypálený nahoře, možná bychom si mohli potom nějaký furnenský dát maky dolů, ať furt nemusíme běhat nahoru. No, tak si vytváš. No, potom to nějak uděláme. Tak, takhle, šup, jo. Takže tohle máme taky hotový, takže to je sír tank. V tom vlastně bude ta láva, která to bude celý jakoby pálit, chápem se. Tak a ještě potřebuju teda, aby nějak počkat, jako nech se vypálí ten zbytek. No, fakt strašně dlouho to trvá, ještě 10 jich tam mám. Tak jo lidi, nadělal jsem si teda ještě nějaký ten další grout, a to tady teda máme zase všechno hotový, ještě tady mám 16, ok, nice. Takže takhle se mi to aspoň teďko bude pálit, protože za chvilku budem potřebovat spoustu těch bryků. Vím, že mi nějak napadlo, že jsem to vlastně mohl dát do té druhé čestky, do té druhé funensky, že jo, ten zbytek. Takže aspoň to tam takhle necháme, ať se to prostě dělá. Ještě mám ještě tu terakotu, k čemu nám bude tolik té terakoty. No, ok. Máme jich ještě teda 14, takže uděláme co to tam přesně potřebujeme. Jo, 6, ok. Takhle a takhle. A pak potřebujeme toho ještě teda 8, takže mi možná i kousek nějakých těch bryků zbyde, protože stačí už udělat ten basin. A to je vlastně všechno, takže jeden brick mi teďko zbyde, super. Takže ty dvě věci, mám tady teda dáme takhle tady vedle toho. Nějak to teda potom teda jako napojíme a snad jako třeba do příště potom už budeme moci jako dělat v tom nějaký jako věci, no. Bohužel teda jako nečekal jsem, že budeme takhle muset potřebovat jako tu funensku obří. A tak, aspoň to budeme mít takhle připravený na nějaký další věci, no. Co máme tady? O, 14, super, tak tohle vlastně já můžu už udělat rovnou v inventáři. Mám teda 3 sírované bryky, to je docela málo teda. Jsem čekal, že jich budu mít aspoň trošku víc, ale bohužel. A mohli bychom pomalu, jestli to tam začít teda nějak asi... Joha, tady nemám palivo. Proto mi to teda jako nechce se tady palit. Super! Makino, co se tam směš? Promiň. Proč asi jde? Já nemám palivo. Takže ti jdu skácet stromy. Cože?
No. Proč? A ne? A proč? No tak z čeho jiného dostanu palivo? Ze stromu. No právě. To mě chceš naštvat jenom. Ne, zkázal jsem tady nějaký, co to bylo? Rambutan. Já jsem v nějaký, já už teda těžím dole, už to mám prokopaný až dolů. Slyším tady nějakýho toho malýho trola. Trola. A mám tady nějakou jako velkou... Našla jsem dungeon po cestě. No. A mám tady nějakou, jak to říct, jako... propast, ale vidím tamhle vzadu jako torčku, takže asi jsme už tady třeba byli. No jakože ne třeba nějak ve velkým, ale jak jsme třeba hledali nějaký ty troly nebo tak. Takový ty veliký. Jo, super, mě chybí už momentálně dřevo i tady, tak to je jaký super. Takže já jdu pro další strom, jo. Tak mám teda teďko 9 bricků. No, tak bysme teda mohli začít nějak teda s tím, že bych to tady teda začal nějak pomalu vykopávat. Potřebujeme 3x3 tady nějaký místo. Takže úplně totálně ideálně se zhodí momentálně sem. Takže raz, dva, tři, aha, počkej, moje ty briky úplně ideálně stačí jenom na tohle. To si ze mě děláš legraci. Bože můj. Dobře, tak do prostředka bychom mohli dát nějakou jednu z těch věcí. Teďko akorát přemýšlím, jaká. Se divím, že žádná z těch věcí nejde otevřít momentálně, to je divný. No, zničíme tohleto, tohoto bych dal, myslím, že sem. Ten kontroler, což je myslím, že tohleto, ano, to je kontroler, tak ten bych dal vedle toho. A tohle bych vykopal, dáme to sem, prostě jako takhle dolů, aby to prostě se vypalovalo nebo naházelo takhle na to. A zároveň tuhletu věcičku, tak to bychom mohli dát třeba sem, anebo na druhou stranu bychom to mohli možná strčit, aby to bylo takhle vedle. Takže někde tady by to možná mohlo být, pokud to dobře chápu. A Sear Drain, tak z toho by to právě mělo téct, pokud se nemýlím. Takže ten bychom dali sem. Mám takovej dojem. A ten faucet, ten se dá právě myslím, že taky na to. Takže ten mi dej a dáme ho takhle sem a z toho by to mělo takhle právě téct na to. Jenom ten Sear Drain teda musíme udělat ještě teda jeden a dát ho teda i sem. Což zase takový problém není. Ale budeme to mít takhle teda na dvou směrech, abychom teda když tak mohli dělat za prvé jak bloky, tak za druhé, abychom mohli dělat právě i tam ty další věci, že jo. Tak za to dobře dopadne. No tak já už jsem teda mumtá teda teďku tady udělal. Nějak jsem to teda jako už spacifikoval, a čím to já to ještě mi tady zbývá teda docela jako pár těch briků, ale už bychom to takhle nějak měli mít. Sem teda hodíme teda nějakou počáteční, aspoň nějakou lávu, 1400 MBček, takže to je celkem fajn, aspoň jedna čtvrtina tam toho je. No ale co teda teďko momentálně tam teda máme dát do toho, aby se nám to teda jakoby rozstavilo a abychom si teda mohli udělat teda nějakou tu, nějaký ten template v podstatě na to, pattern, víš co myslím, Maki? Jo, vlastně na ty ingoty. Co tam vlastně mám dát? Mám tam dát goldy? Nebo... Já teďko přemýšlím, jak se vlastně ty patterny dělají, že jo? No, potřebuješ nejdřív, myslím, že nějaký doprčis takový... Nic, lavová ta... Chobotnice. Já furt čekám na makinu, co mu tady z něco to dřevěnýho, ne? Tam potřeboval být nejdřív. No takový ten pattern na to, aby si vytvořila právě ten ingot, ne? Nebo já přemýšlím, jak se to dělalo lidi. Lidi, teď jsem se vycraftil teda pattern čestku, protože v tom právě by měly být právě nějaký ty věci, ze kterých se to právě má dělat. Takže když tam dáme takhle blank pattern, a dáme tam možná ingot, nebo já nevím, jak se to přesně vytváří. Evidentně zase takhle ne, takže, dobře, super. Takže musíme udělat asi ještě part builder, stencil table nebo tool station. Tyhle ty věci musíme všechny vycraftit, aby jsme to teda měli všechno hotový. Tool station, tam by to možná mohlo být. Takže tady jsem to teďko udělal a jo, prosím, ne, to je zase věc, ve který se právě kraftějí ty věci, které vy si právě vypálíte. Bože můj, to je zase komplikovaný hrozně. Part builder, stencil table, to by možná mohlo být ono, tam potřebuje jenom jeden tohleto, no prostě chápem se.
oukový dřevo a dám tam tenhle ten pattern. Tak, prosím, jo, pattern a vytvoříme si pattern na ten ingot. Myslím si, že jo. Tak, ten pattern bychom teda měli dát teda momentálně sem, pokud to teda chápu dobře. Do tohohle naházíme teda gold. A radši tam teda momentálně toho dám méně než více, nebo když nechám to tam takhle, jak to je. Nechám to tam a vypálíme teda si... sharpening kit, počkej, to není možná ono to, co jsem přesně chtěl. Kurňa, počkej, já možná jsem udělal špatný ten pattern. Sharpening kit, podle mě to není ono, to je zase tohleto. Ježišmarja, mně už to vlastně došlo, lidi. Nám stačí, když tam dáme jakýkoliv ingot a ono se podle toho vlastně udělá ten tvar, když tam dá, páčko, klikneme na ten gold, tak ono se udělá ten pattern. Lidi, proč jsme takový deventi? Viď, Maki? Vidíš se, Šikulka? Takže mám ingot cast, což je teda věc, díky který máme teda ten pattern. Díky bohu za to, děkuji za to. A máme tam tady teda to, máme tam ještě furt stále gold, což teda není moc možná dobrý. Ale uvidíme ještě, co mi to teda řešit nebudu. Koukneme se teda na to, jak se teda dělá teda ten steel, nebo co jsme to přesně potřebovali tam na ten revolver. Já bych hrozně byl rád, kdyby jsme aspoň ten revolver dneska udělali, protože mně přijde, že jsme teda dneska neudělali vůbec nic. OK, takže steel. Steel se tvoří v castingu z molten steel a molten steel... Co pak, Maki? Já jsem se zase prokopala někam do nějakého dungeonu. Yes. A mám tady nether. Steel ingot food, nemůžu přijít na to, jak se teda jako to je kraftí. Jasně. Aha. Steel ingot se dělá z pulverizovaného obsidianu, pulverizovaného koulu. Chceš obsidian? A brass ingot, ano. Hele, akorát to tady mám totiž. Ale potřebujeme ten obsidian hodit do, buď do squeezeru, jednoduchýho, a nebo do pulverizeru, takže si jestli uděláme ještě pulverizer. Ježišmarja, lidi, to vám teda opravdu chybělo, teda to se vám přiznám. Tyhle ty technické věci mi vůbec nechyběly. Tak lidi, jsem se na to koukal, tam jsem si, nebo tamhle, já jsem si to mám za sebou, mám ho evidentně, jo, mám ho v inventáři. Udělal jsem si tady ten squeezer, ale jako jsem teď tady na tom skákal chvilku a udělal jsem si mu teď jenom tři ty pulverizovaný kouly, tak jsem si říkal, hele, to nemá vůbec smysl z toho koulu a i obsidianu pulverizovaného potřebujeme strašně moc, tak vykašlem se na to a radši si spíš uděláme potom teda ten pulverizer a takovýhle ty různý technické věci, na což momentálně teda potřebujeme tuhletu část, abychom teda mohli teda dál pokračovat, ale potřebujeme právě ten kopr. Takže já to vidím na to, že do příště teda by momentálně asi s Maky půjdeme kopat, budeme něco teda vykopat, aby jsme měli nějaký ten kopr a všechny možný další nějaký ještě věci. Tady třeba silver a takovýhle věcičky, prostě budeme to potřebovat. A uděláme to prostě do příště, abychom mohli v tom teda nějak prostě pokračovat v těch questech a někam se trošičku posunuli. Takže asi tak, lidi, dneska to ukončíme, doufám, že se vám videjku líbilo, pokud dáte like a uvidíme se příště, tak zatím čus. Čus.